V neděli pořádám se svýma kamarádkama aprílový zumbaton v Radotíně. Začíná to ve 4 hodiny odpoledne a jsou to 2,5 hodiny zumby, nejenom teda s námi, ale i s výborným hostem naším z Kostariky, Javierem Calderone, evropským špičkovým instruktorem, s instruktorkou ze Slovenska, Monikou Valuchovou, která přijede i se svými tanečnicemi, protože ona je majitelkou taneční školy Latinico a přijedou i se tanečnicemi a ukážou nám správný tance, jak se mají tancovat. Jo, jo, takže salsy a takovýhle. Salsy, merengue, samby. Tak my srdečně zveme, ještě jednou připomínám, že tým Rádia Spin tam bude, hlavní moderátoři přes den a ještě se tady možná nabalí pár lidí, vememe si fešné úbory a půjdeme ukázat, co v nás je. Tak doufám, že se tam uvidíme. Já jsem chtěla ještě pozvat posluchače na, je to teda i za dlouho, na 2. červen na Corny Wellness Marathon, který se koná v O2 aréně, kam přijede právě zakladatel Zumby Beto Pérez. Ano, o kterém jsme mluvili v prvním vstupu. Je to, myslím, že jedinečná příležitost vidět jeho pohybu. Jasně, otec zakladatel jasně přijede. Tak. A v podstatě i na tom zumbatonu bude jedna, která možnost koupě, je to zcela mimořádný, možnost koupě lístku na tuhle akci a i budou v tombole. Takže možná na někoho se usměje štěstí a bude se moc. Jste říká, že nejsou úplně nejlevnější, takže lákadlo tombola vyhrát lístky je velmi dobrá. Tak nebojte se, zumba je hrozně fajn. Tak já tady poděkuju Vendule Kořínkový za milý rozhovor. Já děkuji za pozvání. Ještě jednou zveme všichni teda na neděli teďka o 4 hodin do nové sportovní hale v Radotíně na aprílový zumbaton. Bude tam spoustu věcí, můžeme se na to těšit.